Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mula, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl jsme říkali, že si budeme povídat o lnu a plno lnu je tady za mnou v tradičních i netradičních odstínech a samozřejmě si povíme, co nám len přinese a proč je tak skvělý a báječný. Každopádně teď okamžitě pojďme na video. Ladies and gentlemen. Na videu jste mohli vidět tuto nádhernou halenku a šaty značky Kira. A já začínám záměrně touto pestrobarevnou tropickou pomerančovou, protože za mě je to barva, která překrásně umí zdůraznit opálení. A jedná se o kousek, který je krásný nejen na denní nošení, ale také na události svatby a na všechny příležitosti, kde chcete vypadat šik. Zároveň se jedná o střih, který je velmi lichotivý, pásek můžete, nemusíte použít, klasicky vsazené rukávy, rozhalenka, která sedí téměř každé postavě a lehce rozšířené a transparentní rukávy. Už minulý díl Módy bez mola jste viděli, že si umíme užít legraci a hned následující video pochopíte, proč o tom takto hovořím. Ale pojďme k tomu lnu a pojďme se podívat, co tady vlastně máme. Len je chladivý, antibakteriální, je to materiál, který v létě ochlazuje a v zimě hřeje, takže třeba povlečení z něj je skvělé po celý rok. Samozřejmě chápu, že v našich podmínkách v zimě ten len nejsme zvyklé nosit, ale nicméně ty z vás, které ještě neobjevily kouzlo a tajemství lnu, by se měli pozastavit a popřemýšlet nad tím, jestli ta krčivost přeci jenom není trošku taková, že řeknete, a tak zkusím to aspoň u vrchního dílu a uvidíme, co ty kalhoty, anebo obráceně. Čím budete mít světlejší odstín lnu, tím méně ta krčivost samozřejmě půjde vidět, takže pokud se jedná například o béžovou, krémovou, tam je to téměř neznatelné, samozřejmě ty zářivější barvy, tam to trošičku vidět půjde, ale milé ženy, už jsme úplně v jiné době, než to bývalo kdysi a ta krčivost je vždy důkazem toho, že máte na sobě ten nejlepší přírodní materiál. U Kiry se můžete spolehnout na původ lnu, na barviva, které jsou obsažené v materiálech, všechno je to ekologické a co nejvíc prospěšné pro planetu, ale samozřejmě také pro vás a pro vaši pokožku. Protože v horku a v parnu samozřejmě pokožka víc dýchá, víc se ten materiál dotýká kůže a proto je dobré se vlastně zaobírat tím, co na tu pokožku dáváme. Tady Kira prostě top materiály, dlouhovlákný len, ten, který vám vydrží v šatníku hodně, hodně dlouho a jestliže se vám na omak zdá třeba trošičku pevnější, dejte mu šanci, vyperte dvakrát, třikrát a uvidíte, jak nádherně změkne a jak se přizpůsobí vašemu životnímu stylu a vaší pokožce. We'll be right back.
A mě velmi baví trend, který přišel s Elnem letošní rok, a to jsou kombinace od hlavy až k patě v jednom kompletu, kde si můžete pohrát, tak jak jste teď mohli vidět na videu, takže vlastně tu košili máte jako takové sako prodloužené. Je to taky myšleno, protože vidíte, že Helena má nástřihy po stranách, jsou to rozparky, které vlastně zase formují tu postavu a vytvářejí i na větších velikostech prostě tu formu, kterou potřebujeme. Takže my víme, co pro vás objednáváme. Když objednáváme Kiru do velikosti 46, tak víme, že vám ta Kira prostě do těch větších velikostí, do těch větších velikostí bude slušet. Nicméně tato barva, taková ta hnědopísková, trošičku bude odkazovat na safari look, na něco, co je přírodní, a mě tam velmi bavila červená, červené tílko s krajkovým okrajem. Ta červená se tou béžovou stlumí, kdo nechce úplně ty kombinace v zářivých tónech, a dodá to tomu trošičku šmrnc. Kdo má radši přírodní barvečky, tak si klidně dovnitř může dát lomenou bílou, může si tam dát kaky, může si tam dát různé odstíny. Další a další. Každopádně tyto kousky, milé ženy, vám v šatníku vydrží leta a budete si dekupovat jenom to všechno kolem. A protože tato košile je za mě must have, to znamená, můžete ji kombinovat s džínami, můžete ji kombinovat s kraťásky, můžete ji kombinovat na tisíc způsobů. A tak jsme ji teda pořídili i v té lomené bílé a nebo například v červené. Na videích můžete vidět kolekci značky Elega Dana Morávková Panama. Za mě jedna z nejkrásnějších kolekcí, kterou vůbec vytvořila Elega, a jsem vlastně i já její hrdou majitelkou, protože už ji testuje, úplně úžasná, báječná, skvělá. Můžete si u nás na www.legabriela.cz vybrat hned ze tří barevností, a já si myslím, že sami jste viděli na videu, jak překrásně se dá zkombinovat len s něčím trošku lesklým a zajímavým. Ladies and gentlemen. Na videu jste si užívali šaty. Šaty, ať už zvolíte červenou nebo černou, tento střih je, milé ženy, absolutně geniální, bravurní, a já vřele doporučuji ženám, které třeba trošičku bojují s partií bříška, mají větší prsa, neví, co s tím dělat, neví, jak to obléci, to tělo, a trošku se třeba i trápí, tak já vřele doporučuji tyto. Rozhlenka, límeček, definovaná ramena, a pozor, velice, velice domazlený střih, to znamená, máme kapsy, které ale z nich vychází vlastně takový ten šev, který tvaruje prsní záševky, a zároveň spodní partie, to jste mohli vidět na videu, je vepředu do půlkulatého rožku vlastně a vzadu klasicky do klasického rohu. To znamená, jsou tam ty hry, ty detaily, ty finesy střihové, které i na obyčejných šatech prostě udělají to, co ty střihy, které nejsou takto vypracované, prostě neumí. Takže za mě šaty číslo 1 pro ženy, které chtějí dobré šaty, chtějí užitné šaty, které jim budou dělat radost, prostě vždycky, když je pověsí, trošku přežehlí jdou, tak to jsou přesně ty ony. Get ready.
I len, milé ženy, umí překvapit. Co tak na něj dát tento vzor? Lomená bílá s nádhernou červenou, pestrost, svěžest, mladistvost. Je to něco, co vám prostě vykouzlí ten úsměv na tváři, když vyjdete v takovýchto šatech. A nejde to jinak. Věřte, že když si je obléknete, stáváte se prostě svěží. Nemůžu to nazvat jinak. Zároveň, když nesnášíte tu krčivost, tak když začnete vzory u lnu, tak ty vzory udělají to, že vlastně i když já bych to takhle pokrčila, tak to na tom vzoru se ztratí, nejde to vidět a vy tak možná okusíte a ochutnáte, jak je len výjimečný a skvělý materiál. A protože tato kolekce, jak vidíte, je nejenom béžovo-oranžová, ale také červeno-bílá, tak i na tomto zábavném svetříku, který prosím je vzdušný, bavlněný a je určený do léta, právě proto nemá průramky, právě proto je do O, to znamená jenom ta spodní partie, ta linie se tady zasekne a všechno ostatní je vzdušné a jen tak lehce lemuje vaši postavu. A to je to, proč je nám v tomto kousku někdy mnohem lépe než v upnutém tílku a ještě třeba, když to upnuté tílko nemá úplně tak dobré složení, tak toto je prostě ta lepší volba. A nebudu hovořit vůbec o tom, že ženy, které rády nosí kalhoty a řeší, jak tady tuto partii co sní, tak tam je to opravdu super, to vyzkoušejte. Jsou tam i trička na www.lagabriela.cz v červené a černé, velmi oblíbené, které opět nemají průramek a mají dole právě tu partii toho podcastu. A no tak to prostě zkuste a pak už jenom budete čekat, až Kira vyjde s dalšíma barvama. Červená zde hrála prim, já bych řekla úplně na plné obrátky a tak nám Jana předvedla aktuálně zkrácenou verzi těch lněných kalhot, takže viděli jsme prodlouženou, viděli jsme zkrácenou. Ta zkrácená má klasické zapínání naložené kapsy, vzadu pružný pás a vepředu hladký. To znamená, vypadá to více jako klasická kalhota a teda najdete je v černé a červené. Za mě tato kombinace překrásná, protože dohromady to vypadá svěže a můžete to nosit také zvlášť, můžete si s tím pohrát, ale máte takový uvolněný prostě letní kostýmek. Ještě jste tam viděli šaty, které tady schovávám a to jsou šaty, které umí bravurně pracovat s postavou. Díky tomu, že mají opět ten žvíkačkový materiál, takže hodně pružný technomateriál, trošičku zvednutý pas, to znamená do empírku jemně a zase klasika překřížení přes prsa, klasicky sazený rukáv, dlouhou délku pod kolena, tak jsou to takové ty malé černé, které budou slušet ženám všech typů postav, převážně těm, které mají tvary. Takže jestli se na nás někdo dívá, kdo touží po nějakých šatech, které budou v tom šatníku leta a budete měnit jenom to okolí, kabelky, botičky a tak dále, tak ty to já vřele doporučuji. Když jsme u toho lnu, tak i svetříky úpletové umí být lněné. Takže tady 50% lnu, máme ho teda v lomené bílé a tady v té nádherné pískové. A za mě opět, kdo to nevyzkoušel, tak si bude říkat, že v tom opravdu bude horko, ale nicméně je to materiál, který je lehký, prodyšný, od těla vám bude tak jako vzdálenější, nebude nasoslý. Zase si můžete všimnout, že když je to vlastně svetřík do léta upletový, tak je tam absence ramení švů právě proto, aby tak jako plul po té postavě a to my máme velmi rádi. Takže nejkrásnější kombinace, které jste dnes mohli vidět na videu a natočili jsme pro vás s Janičkou, ty už jste viděli, no a
Líbili jsme se vám, líbí se vám náš pořad, tak dejte like, protože pro nás je to důležité. My děkujeme za každou vaši objednávku, protože díky objednávkám, díky lajkům a díky tomu, že sledujete náš pořad, to uděláte tak, že kliknete na takové to kolečko, co je tady, a už se nás jen tak nezbavíte. Tak díky tomu všemu suma sumárum jsme tady a my jsme vám za to velmi vděční. Jestliže jste opavské nebo poblíž Opavy, tak nás navštivte na Ostrožné 38. My budeme velice rádi za vaši návštěvu a když nás necháte, tak se o vás postaráme a budete se u nás cítit jako královny.